Mateřská škola v Bohuslavicích se proměnila 8. prosince v adventní dílnu. Děti spolu se svými rodiči si přišli především užít společné odpoledne. Klub rodičů ve spolupráci s mateřskou školkou dneska dělal akci Vánoční tvoření, kde děti vlastně tvořili ozdoby na vánoční stromeček pro děti do školky. Začátek vánočního tvoření patřil ovšem žáčkům školky, kteří se představili s pásmem vánočních písniček, básniček a tanečků. Všichni účinkující sklidili nakonec zasloužený potlesk a hned poté se děti spolu se svými rodiči pustili do práce. Si odpoledne vznikly na stolech především vánoční ozdobičky z papíru a včelího vosku, které se staly součástí vánočních stromečků ve školce. Závěr celého odpoledne pak patřil velmi příjemné činnosti. Nakonec nás čekalo milé překvapení, maminky donesly různé občerstvení, chlebíčky, jednohubky, zákusky, sladkosti a všichni si pochutnali.
Příjemnou předvánoční atmosféru, která panovala v rámci celého odpoledne, si užívali jak děti, tak i dospělí. A tak vánoční tvoření v mateřské škole v Bohuslavicích bylo pro všechny příjemným zastavením v panujícím předvánočním schonu.